Ahoj, já jsem Teres. A já jsem Martin, ale spíše mě znáte pod nickem Zuris. A co tady dneska vlastně děláme? Budeme testovat technologii NVIDIA Reflex, která je nově dostupná i v naší nejoblíbenější hře CS2. Dokážeš našim divákům prozradit, co to vlastně je a co to umí? Technologie NVIDIA Reflex, která je nově dostupná i v CS2, nám snižuje systémovou latenci a je dostupná na grafických kartách GeForce. Co to vlastně je ta systémová latence? Je to odezva mezi kliknutím na myši a zobrazením výstřelu na obrazovce. Logicky, čím nižší systémovou latenci máš, tím dřív proběhne výstřel. Za pomocí těchto technologií by si tak nemělo dít, že vystřelíš do nepřítele, který tam už vlastně není. Takže jestli to chápu správně, bude ze mě profi. Nic ve zlinterko, ale to spíš asi ne. Každopádně, aby měl člověk celkovou odezvu co nejmenší, tak je samozřejmě ideální mít co nejnadupanější počítač. Například se 40 řadou karet GeForce RTX. A shodou okolností tady jeden takový od HAL 3000 máme. A pokud chcete i vy podobný, běžte na stránku hal3000.cz a najděte si ten svůj. Důležitá není jenom herní skříň a její výplň, ale i monitor, který by měl disponovat obnovovací frekvencí minimálně 240 Hz a v ideálním případě dokonce 360. A k tomu technologii G-Sync. Abychom technologii pořádně otestovali, vyzkoušíme si několik scénářů i různé počítače. Reflex by nám totiž měl pomoct odezvou, přesností míření, ale i s plynulostí a vizibilitou. První výzva bude poměrně jednoduchá. Dáme si klasický warm-up na botech, jako kdybyste se šli rozhrát před oficiálem. Zádrhel bude v tom, že pokaždé budeme mít jiný nastavení. Postupně si tak otestujeme všechny varianty. Začneme nejdříve na starším PC. A protože jsem gentleman, nechám jít dámu první. Pomoc? To se nedá absolutně hrát. A těch 60 Hz je nezvladatelných. Teď tady máme 60 Hz bez jakýchkoliv pomoci od NVIDIA. Jako největší problém je, ono není problém, když stojím, kdybych jenom stál, to není takový problém. Ale jakmile se musím hejbat, si budete připadat buď opilý, nebo nevím, protože tohle jako je fakt nehratelný. Takže tohle je, když máme NVIDIA Reflex zapnutý na 60 Hz. A jako na první pohled, co vám můžu říct, tak je to, že už ty postavičky, když takhle fliknu, tak nejsou trojitý. Takhle už si dokážu i já na 60 Hz, jako někdo, kdo hraje poslední pár let na 240, tak si dokážu představit, že bych takhle strávil den. Což jsem docela překvapený, protože jsem nečekal takovýhle boost, protože přeci jenom jedna věc by tohle neměla udělat, ale upřímně jsem velmi příjemně překvapený. Jakože je to plynulejší a je to hratelnější, ale furt prostě těch 60 Hz není ideální, ale už je to o něco lepší. OK, teď máme NVIDIA Reflex Plus Boost zapnutý. Upřímně, ten rozdíl je trošku cítit, že na Profiku hraje právě bez toho boostu, ale pokud máte trošku horší počítač, tak bych doporučil i ten boost. Ono to, tu kvalitu to vlastně vůbec nehorší. Já jsem teda upřímně ani netestoval, já když jsem zapl CS dvojku, tak jsem si to rovnou zapnul, protože všude všichni profíci to mají zaplý, ale jako je to neskutečný rozdíl. Upřímně jsem překvapený, co NVIDIA Reflex dokázal, protože jsem se trošku bál, že jako to nebude takový rozdíl, že bych z toho úplně jako byl nějak nadšený nebo takhle, ale musím fakt jako upřímně říct, že i na 60 Hz jsem cítil jako znatelný rozdíl a dokázal bych na 100% říct, jestli to je zapnutý nebo to není zapnutý, hlavně kvůli tomu, že tady v Playzone Areně máme dobrý počítače a ty FPSka nejsou problém, to znamená, že ani jsme nemuseli použít to boost. Ale prostě když flikujete, tak je docela důležitý i právě při tom rychlém pohybu, jak ty postavičky vnímáte. A bez toho boostu jsem je opravdu viděl dvakrát, třikrát, což bylo hrozně nepříjemný a hlavně z toho byla hlava, aspoň mě. Ale když jsem si to zapnul, tak jsem tu postavičku viděl jednou, což prostě logicky je dobrý, že jo, pro vás jako hráče CS. Teď sedíme u počítače se 40 řadou karet od NVIDIA, plus za mě největší boost je 240 Hz monitor. Proti tím 60 Hz je to extrémní boost, to je fakt jak kdyby vám někdo přestal mlátit do hlavy kladivem, protože mě přestává úplně bolet hlava najednou. Jako rozdíl je to obří. Tady teď máme teda ještě vypnutou tu NVIDIA Reflex, což za mě je trošku minus v tom, že ty postavičky jsou pořád trošičku víc
rozmazanější, než že bychom to měli zapnutý. Je to velký rozdíl, ale to spíš hlavně kvůli té kartě a těm FPS-kám nebo těm hercím toho monitoru. No, konečně něco víc hratelného. Jde poznat ten rozdíl mezi tou plynulostí. Dá se na to konečně víc koukat a určitě se to líp hraje. Ale jakoby nejsem expert, ale určitě vím, že je to prostě teďka topka hra. Jsem zvědavá, co s tím udělá Reflex. Já teď jsem si to zapnul a to je úplně něco jiného. Jako já fakt, jako zdá se to až nesmyslný, protože jako já nechci být takovej ten tohle musíte mít, ale jako upřímně teď jsem si to zapnul a je to fakt obří rozdíl. Máme to teda zaplý bez toho boostu, protože to pravděpodobně nebude potřeba, když máme takový nadupaný počítač. Protože prostě ta postava není rozmazaná. A to je prostě úplně jako no, ta nejdůležitější věc. Vy prostě chcete mít totálně ostrý obraz, jo? Dobře, zase teďka máme zaplou NVIDIA Reflex. Jde poznat, že je ta hra plynulejší a hezčí, což jsem jakoby nečekala, že to takhle jako poznám. Ale fakt se to dá hrát líp, jakoby. A i to vypadá líp prostě všechno. Nice. OK, tak jsme si zapnuli boost. Za mě ten rozdíl je fakt minimální, ale tady se jako spíš jedná o to, že tady máme prostě momentálně dostupnou tu nejlepší technologii, kterou pravděpodobně málo kdo má doma. A tohle to je prostě neskutečný zážitek z hraní. Dobře, teďka máme zaplou NVIDIA Reflex i s boostem. Bohužel, já jsem casual hráč a mám tady tak výkonný počítač, že v tom je úplně minimální rozdíl. Ale věřím, že na nějakým low PC to bude hodně poznat. Tady se to hraje prostě úplně skvěle teďka. To je bomba. Jakože ne, ale to jako, já to mám zapnutý to, ale to 60 Hz prostě samo o sobě je bolesti. Co? Já jsem tě doma přísám viděl rozmazanou. Fakt? Na těch 60 Hz je to úplně jiný. Ty mi tam běhají ze strany na stavu a mám milisekundu na to tě trepit. Jako ještě, že mám zapnutý to NVIDIA Boost, takže to je takový, jako je trošku lepší, no. Jako kdybych to měl vypnutý, tak s tím boostem je to fakt v pohodě. Jakože upřímně, jakkoliv nepoužívá to boost, tak já to neví, ale... To... Ty jak s tímhle člověkem mám hrát? Fakt, hej, po dnešku tě budu nesnášet, víš o tom? Ale ne, tak já se jako... Já se ti omlouvám, ale můžeš si dělat to sám. Já nevím, já jdu použít ty rozbrání. Aha. Já si jdu insta zapnul ten boost, když to je tak nepříjemný. Zapnul tu boost, krása. Opováš teď... se? Hraješ bez toho prostě. Směš se s tím? Já se to tak, mě to úplně z toho pálí oči jinak. What? Já jsem toho stála uprostřed a čekala. A jako to NVIDIA Reflex Plus Boost je fakt dobrý, jakože upřímně to něco dělá, jakože fakt není úplně jaká random věc. Názorně jsme si ukázali, že gear není všechno, ale rozhodně vám může pomoct ve vašem skillu. A co si o tom myslíš ty? Já si myslím, že rozdíl tam byl znatelný, už jen to, že já jsem proti tobě dala 5 kol ze 7, si myslím, že jako bída sice pro tebe, ale tak je vidět, že rozdíl v tom nastavení je obří a že to opravdu něco dělá. Na závěr bych řekl, zkuste to sami doma, za mě to rozhodně pocítíte, ať máte jakýkoliv počítač lepší, horší. Za mě hlavní rozdíl v tom, jak je ten obraz plynulý. A my děkujeme NVIDIA a Halo za tady tuto zkušenost, že jsme si mohli vyzkoušet všechny typy nastavení. A vy nám dejte do komentářů, jaké nastavení vám vyhovuje nejvíce a my se vidíme zase u dalšího NVIDIA videa. Hello! Ciao!